Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci rocku. Do dnešního Rock Music radio show přijali pozvání skupiny Solar System, Crown for Sale a Nazgul. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka a mým prvním hostem je tady naproti mě sedící Otta Gajdoš, líder skupiny Solar System. Otto, ahoj. Ahoj. Vítej v Rock Music asi po 5 letech. Ahoj, děkujeme za pozvání. Dnešní téma bude hlavně vaše nová deska a další bití, který vlastně trvá před těmi 5 lety až do dneška. Tak co je u kapely hlavně novýho, kromě toho alba, za těch 5 let? Tak za 5 let se u nás vystřídalo opět spousta muzikantů a momentálně teda máme opět nového bubeníka, který se k nám přidal po natočení desky. Aha, jasně. Šel bych teď hned za muzikou, aby jsme si pustili toho, co nejvíc od vás, a mám tady připravenou píseň s názvem Zrazen. To je taková svížná metalovka. Chceš k ní něco dodat? Ať si lidi užijou, správně, tak jo, Zrazen, skupina Solar System, poslouchejte. Byl chvíli tiše, pak to slyšel, otevřel oči, pak to viděl, ztratil víru, složil zbraň. Ten, co se tvářil jako přítel, naplnil jeho tělem pytel, tupý úder a plétlo hejno bran. Nechtěl bych být v jejich kůži, nechtěl bych tam být, až přijdou jeho muži. Jeho hlava na zem padla, do slunce křičel, že láme mezi vás. Jeho hlava na zem padla, smích ironie zhodil v nás. Ti, co ho zradili, zmizeli v davu, vzali si odměnu za jeho hlavu, srdce vládců změněna v kámen. Pálí tak pálí z rady plamen, chtějí a pro ně být zvony, chtějí vlastnit životy i domy. Nechtěl bych být v jejich kůži, nechtěl bych tam. Želáme mezi vás. Jeho hlava na zem padla, smích ironie zhodil v nás. We'll be right back.
To byla píseň s názvem Zrazen z nejnovějšího alba skupiny Solar System. Mým hostem je Ota Gajdoš, zpěvák téhletý kapely. Jak se vlastně jmenuje to CDčko? Pojďme ho tak jako trošku rozebrat, kolik je tam písniček. Tak CDčko se jmenuje Synchronicita, má 11 songů. Jak dlouho tenhle ten materiál vznikal? Je to v průběhu těch 5 let, co jsme se viděli naposled, nebo jsou to poslední 2 roky? Dá se to nějak specifikovat? Tak 3 skladby jsou, nebo 2 jsou takové jako staršího data, kdy jsme to tak mezi čase, mezi tím, když jsme měli nové členy a zase jsme se sehrávali, tak když jsme to vlastně dávali nějak tak dohromady, skladby na CDčko obecně vznikly tak poslední rok, ten zbytek. Kdo tady psal nejvíc muziku, kdo psal texty, to by mě taky zajímalo, protože tak, to je docela důležitý se pochvástnout. Muziku píše vždy náš dvorní blázen, kytarový Petr Štrauch. Mm-hmm. A texty si dělám sám, na skladbě Kusy křídel mi pomáhal kámoš. Jo, kde jste to točili? Protože já když jsem tak nějak jako šel dozadu a poslechnul jsem si to CDčko, který vzniklo v roce 2015, tak ten sound je zase jako o 3 patra vejš. Připadá ti to taky tak? No určitě je ta hudba nebo ten sound daleko lepší, agresivnější, křišťálově čistý, pěkně se to povedlo. Hutnější kytary hlavně. Hutnější, no. Zkoušeli jsme studia různá a nakonec jsme skončili u toho, že jsme si většinu materiálu točili sami. Na zkušebně. No, tak. Takže se to povedlo v podstatě udělat, neříkám, že velmi dobře, ale podařilo se to udělat dobře svými vlastními silami. A hlavní si zásluhu na zvuku nese Roland Grapov, který nám dělal mastering. Aha, proto ono, master plan, viď? Mm-hmm. Jasně, člověk, který to má najetý a tady tu muziku miluje. Tak to jste nemohli asi pořídit líp, si myslím, v současné době. Myslím, že jako perfektní, že jsme se toho báli ze začátku. Mysleli jsme si, že to nezaplatíme a ve finále, když jsme zkoušeli česká studia na mastering, tak jsem stejně skončil s tou poptávkou Grapova, který nám na to kývl a udělal nám slušnou cenu. Jasně. Hlavně ten kontakt je taky docela důležitý v rámci toho, jaký hrajete sound. Nikdy nevíš do budoucna, co se může stát okolo Grapova. Jo. Vy máte celý album naspívaný česky, zpíváte v češtině od začátku. Spousta kapel mi tady říká, že metalová muzika by měla být zpívaná anglicky, protože se zrodila v Británii. Já si to nemyslím. Jak ty? No, nemyslím si to taky a hlavně ty které kapely, které zpívají anglicky, tak pořád žijou v té iluzi, že prorazí do světa. Neříkám, že se to někomu nepovede, ale ta pravděpodobnost je. No zatím se to nikomu nepovedlo. Všichni skončili u Krušných hor nebo směrem na Slovensko. Já myslím, že se kapely najdou, kterým se to povedlo, ale víceméně jsou to pořád neznáme kapely v Česku a naopak známe venku, takže je to takový paradox. Jo. Občas zaznamenám nějakou kapelu, že jede prostě turné po světě, dokonce Česka, tak na to jako koukám, že je to možné. Ano. A jsou takové kapely. Dáme další věc od vás. Ty jsi si napsal do mailu o písničku Do měsíčních hor, tak já ji rád pouštím. Další taková palbička od Solar System, právě teď pro vás. Od nepaměti slzy mužů, slzy žen.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Další pecku, nářezovku od skupiny Solar System z jejich nejnovějšího alba máme za sebou. Mým hostem ještě stále Ota Gajdoš, frontman týhletý kapely. Je k CD nějaký videoklip? Tak máme jeden videoklip ke skladbě Kusy křídel. Hmm. Ten si myslím taky se povedl celkem. Ano. Musím potvrdit. A máme v plánu udělat ještě jeden do konce roku. No a já můžu prozradit našim posluchačům, že pokud se tady ta muzika vaše líbí, takže se nějakým způsobem videoklip Kusy křídel objeví i v TV Rock parádě. Teď nemám úplně v Makovici, ve kterém dílu, ale listopad, prosinec to jistí. Takže na to nezapomeňte a pokud se vám bude líbit, tak potom i tam si hoďte drápek rockovej, dejte hlas skupině Solar System a tím ji budete posouvat do dalšího kola, další prezentace. Tak to jenom tak jako, abyste věděli, co se bude dít dál tady okolo toho videoklipu. Kdo tu s tebou v současné době? Ty jsi říkal, že máte novýho bubeníka, tak pojď ještě říct, si myslím, že je na místě říct, kdo tady hraje ještě s tebou v současné době. Tak jo, tak na basu hraje Martin Vaněk, na kytaru hraje Petr Štrauch, zpívám teda já a na bicí hraje můj syn Jan Gajdoš. Jaký máte plány teďko? Máte videoklip, obstojný videoklip, máte natočen dobře album, tak kde jsou ty mety, jako na co si sáhnout, nebo kde by byla spokojenost kapely? Momentálně plány, v podstatě chceme dělat promo k CDčku. Což se nám daří i tady, že jo? Co se nám daří krásně, děkujeme. Možnosti jsou omezené. A co se týče hraní, tak je to tragédie s tím, co se děje kolem, takže... Ale to je díky pandemii. No samozřejmě, díky tomu, to myslím. No. Ale to pomine, hele. Já tomu pevně věřím, že se najde nějaká vakcoška, která pomůže lidem k tomu, aby jsme mohli zase stát v 2-3 tisícových davech před pódiem a užívat si metal, rock, cokoliv prostě, co se týká rockové muziky s plnými doušky. Co vás jako kapelu baví nejvíc na té muzice? Jsou to ty zkoušky, skládání té muziky, nebo to pódium potom ve finále? Já teda ještě musím říct tomu, co jsi řekl před chvílí, a vakcínu určitě nechci. Co nás baví? My teď máme úplně úžasnou atmosféru prostě na zkušebně s příchodem jako mého syna. Ano. Ta kapela se... On se říká, že když přijde mladá krev, tak to oživí tu kapelu. A fakt je to, že nás to všecky baví. Hrajeme s metronomem, máme tam samply, protože na desce jsou klávesy a rozhodli jsme se, že budeme hrát se samplama. Zní to úžasně, jsme fakt spokojení a teď jenom vylézt a hrát, ale s tou situací, která je, tak toho určitě letos moc nebude. Kdy vás najdeme na netu? Koukám na čas, že už si musíme trošku jako pospíšit, tak, aby jsme se vyšli ještě do další písně. Máme teda doménu solarsystem.cz, dělá se nám nová webovka. Ano. Ta bude spuštěná za chvíli, určitě Facebook, kde jsme Solar System Band. A to jsou asi ty stěžejní kontakty v podstatě. Kdyby někdo chtěl CDčko, tak samozřejmě může přes Facebook anebo přes e-mail, který najde na našem webu. Na vaší doméně. Já ti moc krát o to děkuju.
že jsi se zastavil tady ve studiu pořadu Rock Music a držím palce, ať se daří podle vašich představ. To je pro vás nejdůležitější. Měj se krásně a zase někdy někde. Ahoj. Děkuji za pozvání. Tak dáme teď kusy křídel od Solar System. Ještě jednou připomínám, že se jedná o i o videoklip, který budete moc vidět v TV Rock Parádě. A potom dáme pokec o bytí a žití skupiny Crown for Sale. Ale teď už Solar System a jejich největší hit Kusy křídel. Za českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na televizích Očko Star, V1 a online na rockparada.cz, Facebooku nebo YouTube. A nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o megabalík rockových dárků.
Máme za sebou tři pecky z nového alba skupiny Solar System a já už tu vítám zpěváka Mika Jasona a kytaristu Martina Kroce ze sakra současně metalový a moderně znějící skupiny s názvem Crown for Sale. Martine a Miku, vítejte v Rock Music Radio Show. Díky za pozvání. Ahoj, díky moc. Díky. Ahoj. Pojďme si říct něco ke vzniku kapely. Vy jste tuhle tu kapelu založili kvůli tomu, že jste měli touhu být slavnými, touhou po penězích, tak nějak to vznikalo si myslím, že jo, aby bylo nachlást drogy, děvky. Jak to bylo, chlapi? Tak nemůžeme popřít žádnou z těch věcí, která byla právě jmenovaná. Každopádně. To k tomu patří totiž. To ano. Každopádně prvotní impuls byl už asi na základní, potažmo střední škole, kdy jsme měli strašně rádi kapely, které patří do nu metalu, v tomhle případě asi můžu jmenovat Linkin Park, Bizkit, Papa Roach a další, které se staly takovým základem pro naše další směřování. Nicméně trvalo nám celkem dlouho, než jsme našli další spoluhráče, kterým se líbil ten samý žánr. A takhle vznikla naše kapela, která se původně jmenovala Ragnarok. Tam jsem ještě já neúčinkoval. Tehdy jsme měli Miku, ty jsi byl ještě za mořem, že jo? Jako ještě si s těma stounama tam nějak to... Jasně, řešil jsi si jako svoje pódy. No se na ně podívejte, jak tam dopad. Ty. No, pár plastik z něho udělal mladýho kluka. No a... No. Tak jdeme k muzice, tak to dopověz. Dobře. takže... No každopádně byl Ragnarok a pak jsem přišel já minulý rok, minulý srpen jsem přišel já. A bylo. S tím, že oni hledali nový zpěváka, přišel jsem, chemie byla, všechno bylo. Super. Takže to šlo. A byla to velká změna, protože tehdy jsme hráli česky a nebál bych se nazvat takovým agrometalem, přičemž mi přijde, že to pomalu zní jako jiná kapela v současnosti. Celý jsme to překopali to úplně kompletně. Tak teď se o tom jdeme přesvědčit, protože mám tady připravenou od vás pecku s názvem Get It, což je jeden z posledních singlů. Jdeme poslouchat. Co? Mm-hmm. Tak jo. Time, I'm telling you again. Say whatever you want, I don't give a damn. So glad I know your life, say you
Music. Právě nám dozněla pecka s názvem Get It od skupiny Crown for Sale. Miku, ty jsi mi tady teď jako vlastně v průběhu toho, co jsme poslouchali, tady tu skvělou nakládačku, tady osočil úplně, jsem z toho úplně vystresovaný, jakože Get It není z posledních singlů, ale jeden z prvních, nebo první úplně. Je to úplně náš první vydaný single. No. Úplně první, co jsme vydali, bylo to v lednu. A vlastně tam to bylo super, že úplně se zvedla taková vlna, že už od známých, prostě od kamarádů z okolí, tak vůbec nikdo nečekal, že něco vydáme takovýho. Ano. Dost, trovnu si říct, že jsme byli i dost podceňovaný, jsme možná byli ze začátku, ale sklidilo to docela úspěch tady ta písnička. No, tak fajn. Jenom připomenu, že naproti mě tu sedí Mick a Martin ze skupiny Crown for Sale, ještě si pořád povídáme od mikrofonu. Vás zdraví Kusovka. Jak vznikají tady ty vaše temperamentní nakládačky rockový, co? My tady máme s Martinem dost výhodu, že se dost doplňujeme, co se týče té tvorby, protože někdy třeba přijdu s něčím já, napadnou mě slova, tak začnu psát, nahraju si to na diktafon, pošlu mu to a on už do toho má třeba předpřipravený riff, anebo do toho udělá úplně něco nového. A pak to funguje i naopak. On složí riff a já do toho slova, takže ono to jde úplně jako docela samo. Krásně. Jaká je strategie vlastně ve vydávání nějakých titulů kapely Crown for Sale, protože já jsem na vašich stránkách nikde, kde jste prostě publikovan na internetu, nenašel žádný ucelený album, tak je to taková ta jízda, kterou mají teďko mladý kapely a publikují to jakože single a hned videoklip, aby se připomínali častěji, nejednou za rok, za dva. Chápu to tak dobře? Přesně tak. Ačkoliv bychom strašně rádi vydali album, tak v tuhle chvíli je pro nás asi nejsmysluplnější, aby jsme naši tvorbu připomínali tím současným songem, který nejlépe vystihuje to naše současné rozpoložení. V tom si myslím, že i jde slyšet, že třeba teď už song Not Again, který máme moc rádi, který jsme vydali hned po Get It, už bychom k němu asi zdala nepřistoupili, že teď došlo k tomu, že se snažíme najít takovou fúzi mezi rockem a metalem, která by dokázala vytáhnout to nejlepší dohromady. Mm-hmm. My jsme vždycky strašně oceňovali, co dokázali ve své době Linkin Park, kteří dokázali vzít více žánrů, spojit je dohromady a udělat mix, který dokáže zaujmout i člověka, který třeba který třeba až tak neholduje tvrdé hudbě, ale díky tomu, jak je to perfektně poskládaný. Ano. Tak to jsou ty aranže, pánové. Přesně tak. Přesně tak, hlavně jsme na scéně v uvozovkách, jsme rock, že jo. My jsme tato kapela Crown for Sale, prostě teďka rock. Ano, ano. A myslím si, že docela se držíme v tom harmonogramu, co bychom chtěli stíhat. Album určitě chceme, ale Později, přesně. Ano. Jasně. Co se zatím kapele nejvíc povedlo, aby jsme si dali jenom krátce, aby jsme si dali další vaší pecku? Asi největší strach jsme měli z klipu, který jsme vydali necelý měsíc zpátky. Ano. A myslím, že ten se povedl docela dobře, už jenom co se týče toho režiséra toho videa, že to skvěle, dal se s tím skvělou práci. Je to super, takže ten klip. Tak si tu pecku pojďme poslechnout, ta, která se proměnila ve videoklip a ta se jmenuje Brief. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Crown for Sale po druhý. Fucking this Christ! Lie to me
Klipovka s názvem Breathe, právě jste tady slyšeli teď jako v audio podobě od skupiny Crown for Sale. Mými hosty jsou ještě stále Mick a Martin z téhletý partičky. Vy teď děláte tvorbu převážně, ty už si tady říkal Martina na začátku, že jste dřív zpívali české, ale teď to máte na stranu čistě do angličtiny, tak nedivím se, když tady máte Micka, že jo, jako, že to... že to tak je, tak uvažujete i v současné době o tom, že byste udělali druhou verzi třeba na tu samou písničku v češtině? Lidi se mě ptají na to, jestli uděláme nějakou českou věc. Určitě nebudeme dělat českou věc, tu, kterou už máme anglicky, to bych nerad, ale určitě se, kdybych mluvil za všechny kluky, tak asi se nebráníme tomu, že bychom udělali třeba jeden single, jako třeba nějaký doplňkovej do alba potom, jo? Nějaký třeba B-side. Jako bonus. Přesně tak, jasně. Přesně tak. My jsme řekli, že píseň Brief, která tu před chvilkou dozněla, se stala i videoklipem, tak to jenom připomínám. Ale kde ho můžeme vidět? Na YouTube? Jasně. Na YouTube. Ale my jsme spolu domluvený, na čem? Protože to je dobrý, tak... Že to bude i na očku. Ano, na očku Star v TV Rock parádě v listopadu. Takže nezapomeňte na to a v případě, když se bude líbit, tak chlapcům pošlete hlas. Všechno najdete o TV Rock parádě na rockparada.cz. Je to úplně jednoduchý. Co by naplnilo váš kapelový sen? V současné chvíli, když bychom se mohli pravidelně účastnit velkých festivalů v letní festivalové sezóně, jmenovitě Rock for People, Mighty Sounds, Fight Fest a další. To jsou takový... Jmenujete samý místa, kam byste se báječně hodili, tak držím palce, aby se zadařilo. Co koncerty? Jste spolu sice jenom rok, ale už máte nějaký odehrané? Jo, asi 10, přes 10 jich bude. Bylo jich poměrně hodně. A bylo to divoký vždycky, chlapi? Myslím, jo. Potom třeba po koncertě, jakože nějaký party do rána. Tak. Jo, vždycky. Umíte to, jo? My to máme tak jakoby zafixovaný, že po každém koncertě se jdeme se prostě sundat. To musíte, sundat, ano, přesně, ano, s děvčaty to musíte, protože to aby ta kapela držela pohromadě leta letoucí, tak musí spolu takhle žít, to je jasná věc. Tam je dost výhoda, že my s klukama jsme jako, že ta chemie je tam v pohodě a právě nemáme problém spolu pak i kalit a všechno tady to. Nejdůležitější věc v rámci rokového bytí a žití, to mi věř. Pozvete nás na některý z vašich nastávajících koncertů, máte tam něco v nejbližší době? Nejbližší koncert máme ve Fatalu v rámci akce Rave Brave, která se bude odehrávat 23.10. Dobře, kde vás najdeme na netu? Úplně... Jste určitě sociální sítě, tak jo, máte svoji doménu, jako crownforsale.com třeba? E-mail nebo CZ? Zatím vlastní webové stránky nemáme. Všechno je na Facebooku. Facebook, Spotify, Instagram taky, všude kromě hlavní domény a Twitter taky nemáme. A uvažujete o té hlavní doméně, protože to je vaše grafika, vaše vizitka. Všechny ty sociální sítě vám nabídnou něco, kam doplníte, ale nemá to s vaším přemýšlením a grafikou nic společného. Je to tak. Co? Uvažujte o tom.
Ne, úplně jsme to neprobírali, nicméně mě to napadlo. Máte podnět. Mě to párkrát napadlo. Jasně. Takže určitě ta stránka bude. Ta stránka bude, teď jenom nebudu říct kdy. Dobře. Tak jo, já vám moc krát děkuju za posezení s vámi tady s vaší šmrcovní muzikou. My taky díky moc. A ať se vám daří, chlapi, no. Díky moc. Děkujeme. Díky moc. Uvidíme se v TV Rock Parádě. Takže teď si dáme od vás ještě nebo od skupiny Crown for Sale další z jejich singlů, jmenuje se LPD. A potom nás tu čeká ještě další partička, a to Nazgul, ale teď už Crown for Sale. Mými posledními dnešními hosty jsou basový kytarista a zároveň i zpěvák Rostia Kopta a klávesista Vojta Zoch, oba ze skupiny Nazgul. Rostio a Vojto, ahoj. Ahoj, ahoj. Hele chlapi, název Nazgul je inspirovaný postavou sluhy Saurona z trilogie Pána prstenů, nebo jsem vedle jak ta jedle? Ne, je to tak. No. Ten název vzniknul vlastně z toho, že na to přišel milovník Pána prstenů Richard Herold, který bohužel už není mezi náma. Ano. Jako ale zakladatel kapely. Zakladatel kapely, ano. A ten vlastně přines tenhle ten název. Kdy a kde vznikla kapela Nazgul? No, kapela vznikla v září 2016. Mm-hmm. No, to se sešli tak nějaký 3-4 chlapci a dali to dohromady. Já přišel až půl roce po založení Nazgulu, takže. Jiskra života, tak se jmenuje první pecka, kterou si tu od vás teď pustíme. Já jenom předešlu, že to je z vašeho nového EPčka, tak jdeme poslouchat Nazgul dneska poprvé. Sedíš tady v zákupu, po sádech ti běhá mraz. Hlavě plno vzpomínek, návrat domů drží strach. Proč se fotkou smuchlanou, na ní usměvavá tlás. Myšlenky se toulají,
vidíš ohňů řez. Sotva si sem zkoukal, přiblížil se bitvy čas. Ze zákopů vyžene tě velitel soucí hlas. Ježíš, ani necítíš, jak se z tebe žine pot. Ježíš, ani nevnímáš, díhu zavlácenej pot. Kolem země jsi včera, bojíš se, že přišel čas. Cesta tě místo cena, kolem všetá smrti hlas. Myšlenka ti stále zní, že musíš jít dál. Náhle čas se zastavil, to jsi se dal. I Bůh, zavlez, bolest, tma. Život hlavou probíhá jak zpomalenej byl. I Bůh, zavlez, bolest, tma. A v nastalé temnotě znovu vidíš její tvář. Nemocnici ležíš tu jak obyčejnej masakus. Při náboru neřekli ti, že válka je hnus. I Bůh, zavlez, bolest, tma. Život hlavou probíhá jak zpomalenej byl. I Bůh, zavlez, bolest, tma. A v nastalé temnotě znovu vidíš její tvář. Nabudil tě větší hlas, kolem tebe dá si pláč. Tuhle bitvu vyhrál si, smrt byla tvůj protihráč. Vedle leží kamarád, připadl si srazil vás. Navzdory tvým obavám, mávám tuka pošlou zás. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla Jiskra života, to, co jsme právě teď tady slyšeli v éteru. Je to vlastně jedna z novinek od skupiny Nazgul z jejich nejnovějšího EPčka. Mými hosty jsou Rostia a Vojta ze skupiny Nazgul. Jak už jsem tady naznačil, máte nový EPčko, který jste mi sem přivezli. Je to plný energie. Je to razantní záležitost, řekl bych rock metalová nebo metalorocková, to je jedno. Na to chčí je Bílej tesák, ale jak se to EPčko jmenuje a kolik je na něm celkově teda písniček? Protože některý EPčka mají tři, některý třeba i šest, takzvaný půlčík, tak jak to máte vy? No, tak tohle se jmenuje Znovu zrození. Ano, zrození, jasně. Skladeb je na něm pět z texty, a jedno intro, který tady Vojta inscenoval sám. S Ondrou jsme to trošku pohladili. No. A kde jste ho natáčeli? Má to razantní zvuk, asi vám musí dělat radost, že jo? To audio? To nám určitě nám to radost dělá. Natáčeli jsme to v Plzni, v Křimicích, v Galerie Sound. Tamto studio samozřejmě vede Jarda Brouzda. Ahoj, Jardo. Nahrávali u něj takový ty známější jako Crayson Memorial, Seven. Ano. A pak i zahraniční, ale ty si teď zrovna nespomenu, s těma nejsem moc kamarád. Tak. Kdo tady na tom EPčku z vás nejvíc dělal muziku nebo na muzice a kdo psal texty? No, tak s muzikou se tam dělí hodně náš bubeník Jarda Jirza s Ondrou, s kytaristou, a s
něco jsem přines já, text nějakej, některou muziku, některou muziku jsem dělal já s Ondrou, třeba zrovna Jiskru jsem dělal já s Ondrou, jak muzikantsky, tak textově. Ano. A co ty, Vojto, ty nechceš žádnou tantiemy potom jako za odvysílání v mega prostoru, prostě všechny rádia, že jo, potom já určitě šáno, nic, jo. Jako. Kdo si počká, ten se dočká. Ano, no, správně. Přijde. Krásný. Co vás na té muzice, jako, já vím, že to je takový, jako, že všichni rockeři jsme dost takový jako postižen tím, že já vím, když se mi některý lidi ptali, proč vlastně děláš muziku, no, tak jsem říkal, to musíš zařídit ten rauš na tom pódiu potom. To nic nenaplní, nic to nenahradí. Ani sex, nic prostě. Tak co vás nejvíc na tom baví? Skládání samotný nebo hádání na těch zkouškách, jako že se tam potom proštěkáte, takhle to bude, takhle to nebude, nebo ty samotný koncerty potom? Co? Za mě ty koncerty, to je prostě luxusní záležitost. Že jo, to se nedá s ničem srovnat nebo k ničemu přirovnat. Teď jsem to říkal. Krutí vrko, no tak to si teda asi, jako šmakujem. To je ten cíl, ano. Prostě vylíst před ty lidi a ukázat se. No, jako koncert nic nenahradí, to jako může být sebelepší milenka, to prostě jde stranou. Říkám, že to je lepší než sex. Jakmile je člověk na pódiu, tak to je to nejlepší, co existuje. A hádky na zkoušce mají taky něco do sebe. To určitě. Jo, to je Adroš, prostě je to furt neustále Adroš a ten musí v muzice vejít. Anděla z Kázy si teďko dáme metalovou baladu od vás, tak jdeme poslouchat. Skupina Nazgul. Zemi, smrtušnost se má.
Máme za sebou Anděla Skázy, kluci jsou tady se mnou Rostia Kopta a Vojta Zoch. Přivezli mi sem nový EPčko, takže teď jsme vlastně slyšeli druhou pecku z tady té placky, Anděl Skázy. Rostio, máš příbuzensky něco společného s hercem a muzikantem Vaškem Koptou? Vůbec ne. Vůbec ne. Je to schoda. A chtěl bys mít? On je šikovný. Ale není tak to rocker teda, ale fakt je, já ho mám rád, toho člověka, šikovný, protože... Šikovný samozřejmě je, několik dotazů už jsem dostal na to, takhle jo, na tohle téma, ale ne, opravdu jsme se snad ani v životě nepotkali nikde, takže no, každý jasný, máme tím... svoji cestu. A... Tak jsem se jenom tak chtěl zeptat, promiň, jako, to je v pohodě. Já ale... dík, hele, dík za otázku, nemusím se ptát. Krásný. Hele, pojďme k vašim koncertům. Máte něco za sebou? Vzpomenete na některý váš třeba nejúspěšnější, nebo kde to nejvíc foukalo? Nejlepší reakce lidí, potom nejlepší mejdan po tom koncertu, ty jsou taky důležitý. No tak bohužel budu muset asi mluvit za sebe. No mluv. No. Protože s Vojtou a s Ondrou vlastně je nový složení od roku 2020 a to se nám moc koncertů ještě nepovedlo. Ani nemohlo. I když muzika se povedla udělat, ale za mě teda, myslím, že mluvím i za bubeníka, i za Rendu, co hraje na 12 s náma. Asi nejlepší koncert, ku podivu, v Ústí nad Labem, v Motogaráži, kdy teda jako jsme byli přivítaný a myslím, že jsme tam hráli třikrát. Dvakrát určitě a byla to vždycky pecka, jako to obecenstvo tam bylo fakt blízko a fakt nadšený, jako, takže tak to je nejdůležitější. To bylo úžasný, tam jako se to povedlo. Hele, a co takhle třeba, vy byste se hodně hodili třeba do prostoru motosrazu, jo, máte něco takového za svou, plánujete to? Plánovat jsme to plánovali. Plánovat můžeš, no jasně. Víceméně rozjížděl něco podobného Ondra. Má nějakýho snad kamaráda, ale není to ještě dotažený. Tím, co se teďkon děje okolo, tak říkám, tam je teď ten hlavní kámen úrazu. Jasně, no. Tak já myslím, že všechno pomine a že bude zase dobře, že budeme moct svobodně hrát, prostě kde se nám bude chtít a v současné době nebudeme muset mít v klubu židličku, aby jsme si mohli poslechnout vybít. No. Asi tak, no už se na to těšíme. Už se prý začnou prodávat nafukovací židle, aby člověk sebou mohl přinést, protože v těch klubech jako většinou nebývají, že jo, židle. Tak. Ale ne, jsou, já věřím tomu, že bude dobře, hele. Nejlepší jsou rybářský stoličky, ne? Jo, nějaký plány do budoucna? Máte natočen nový EPčko, tak kromě koncertů třeba bude nějaký videoklip, nebo máte něco takového v merku? Určitě teď domlouváme, kdo by natočil teda videoklip. První jsme chtěli udělat na právě před chvílí odehranou pecku Anděl Skázy. Kdo by to natočil, už asi víme. Teď jde o to, jestli se na to poskládáme jako členové kapely nebo seženeme sponzora. Protože sponzor by byl lepší, viď? Sponzor by byl samozřejmě lepší. Bylo víc. Z vlastních kapes zatím, na pivo třeba. Zatím jasně. Všechno táhneme ze svých kapes a už to je docela Nejste sami a kapely to přežívají dlouho a v tom je ta vášeň. V tom je ten power prostě od rockerů. Dáme vlkol vlaka, jdeme na to, na zgu. Prokletý je od zrození, mlčí srdce, hrudi bije, měsíc své oči smění. Noci v lese, no měsíc vyje, už běží to staří vlčí. Zase šelma ožívá, malý les jen temně hlučí. Vlkůvcí běh začíná, přes den člověk, v noci šelma. Likonto, takhle žije, nejmín tisíc let. Likonto, sočí, vytratí se vělma. Likonto, nevrátí se v lidský svět. Likonto.
vycení. Blíží se noc mrzivá, už se zas ve vlka mění. Blíží se lov, začíná, kokotí muž stází vlčí. Noci loví po lese, na kozi stůj sloské vlčí. Po lesou si to nese, přes ten člověk v noci šelma. I konto, takhle žije nejmín tisíc let. I konto, zočí, vytratí se vělma. I konto, nevrátí se v lidský svět. I konto. Teď nocí září, přichází zas vlků čas. Podivný to zlepší tváří, vydává se lovit zas. Zbavený je lidský kůže, bolesti už bylo dost. Za úplňku v noci může ztratit lidskou minulost. Přes ten člověk. Kde vás najdeme na netu, pánové? Musíme pomaličku jít do finále. Takže na skul.cz, tam se lidi dozvědějí. Doména. Uvidějí. A tam jsou rozsvěcínky na Facebook, tak, na YouTube tak. A tak. Dobře, já vám moc krát děkuju. Tobě Vojto, i tobě Rosťo, a ať se zadaří třeba najít ty sponzory na tom videoklip, zasloužili byste si ho. A mějte se krásně a zase vás někdy rád uvidím. Chlapi. Jedny. Rokový. Čau. Díky, ahoj. To je dneska všechno. Příští týden frčíme dál, a to se skupinama Otazník, Toxic Paradise a Dar Rock. Od mixu vám mává jako vždycky Prochor ze studia Avipro a od mikrofonu se s váma loučí Kusovka. Vážené rokeřice, rokeři a rokerčata, už teď se na vás těším zas příští týden.